Ty jsi se porval s Viktorem? Protože je debil. Miki! Paní Mázlová, já vím, že to teď máte složitý. A já se snažím nebýt na Mikyho moc přísná. Ale tohle není první incident. Věčně zůstává doma z rodinných důvodů. A když už přijde do školy, je agresivní, vyrušuje, výuka ho nezajímá. Jak zůstává doma? Myslím, že by byla vhodná návštěva odborníka. Zjevně to trauma nespracovává dobře. Co to znamená, zůstává doma? Ty nechodíš do školy? Vždyť mu prakticky obden píšete omluvenky. Ty falšuješ moje podpisy? Jsme tady. No, jak to vypadá? A, blbě. Fraktura člunkový kosti. Budeme operovat. Oh, slyšíš to? Jo, nejsem hluchý. Hele, nebuď na mě drzej, kamaráde. Kláro, prosím tě, připravo. Mamince už jsem volala, jo? Budu asistovat. Chcete? No, v každém případě, akorát musím sehnat někoho na ambulanci. Pane člověku, se omlouvám, probereme to jindy, já musím na sál. Prosím tě, dohlídneš na něj? No, samozřejmě. Dobře, děkuju. Potkáme se na sále. Jo.